Čau lidi, vítáme vás u druhého dílu seriálu Naše stroje. Sice to chvilku trvalo, ale jsme zpátky v této nádherné stodole, kde vám dnes ukážeme další stroj z naší garáže. Tak jdem na to! Dneska vítáme v naší stodole Vláďu. Ahoj Vláďo. Ahoj. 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 Tak nám pověz, co to tady stojí za krasavici. Takže je to Škodovka 120 LSO lomeno A z roku 85. Lomeno A, co to znamená to lomeno A? To je vlastně jakoby tehdejší třída závodní, která byla vypsaná jakoby pohár a je to nižší verze oproti LRám a bylo to tehdy dostupnější závodění. Takže ty jsi to takhle koupil, nebo je to ten stav, jak jsi to koupil? Ne, Škodovku jsem vlastně koupil od známého, který ji zachránil před likvidací a když jsem ji přivez domů, tak jsem na ní začal dělat a postupně jsem ji přestavoval na to LAčko, který se mi vlastně líbí. No. A když se bavíme o těch úpravách, můžeš něco konkrétně, co jsi na tom autě udělal? Tak já jsem vlastně začal dělat od zadních partích, když jsem potom kouknul, kasle byla v pohodě, ale ty nápravy ty byly na tom špatně, takže šel motor ven. Rovnou i převodovka, kterou jsem potom později dával 5 kvalt, ale vlastně ty nápravy ty jsem nechal opískovat, vyvařit deláčkový výstuhy, všechno šlo do zinku, nový uložení, tady jsem dával 5 kvalt, takže nový brzdy, kompletně repase, lanovody, no a pak postupně jsem se přesouval na přední nápravu, tam to bylo vlastně to samé, kompletně rozebrat do šroubu, taky pískování, taky deláčkový nápravy, vlastně ty kity, na to se dá všechno dobře koupit. Kvůli tomu jsem si vlastně pořídil COčko, protože té práce na tom bylo docela dost. A zpátky jsem začal nastrojovat na auto. Rovnou jsem dal 4 pískové brzdy, které jsem taky chci generálkoval. Jsem koupil, ty byly vytažené pomalu z hnoje. Snížil jsem pružiny, aby ten předek nečuměl nahoru a už se začalo pomaličku rýsovat. No. Ale a co motor? Ty si možná vynechal motor, nebo jsou tam taky nějaké úpravy? Na motoru je vlastně dělaná vačka. Generálkoval jsem hlavu, že se rovnou slícoval kanály, přeleštil, upravil jsem si sání, přetryskoval vlastně karburátor, aby to stíhal dávat, ale letošní zimu se chci stavit úplně nové, takže pak to bude teprve to správné svezení. No. Takže budeš stavit od základu motor? Nebo? Sehnal jsem si taky LSový základ, ale potřebuji na tom udělat vlastně ventilový sedla tvrdý, ať to nemusím furt lejt olovo, chci tam dát větší ventily, hlavně karburátory sehnat pořádný, aby už se to nakrmilo pořádně. No, uvidíme, na co bude čas a finance. A dělat co interiér? Vidím, že tam nejsou úplně původní sedačky. Interiér, tam jsem taky do toho šáhnul. Když jsem přivez, tak to bylo docela jitý, ty předky ty byly úplně hrozný. Což když jsem to vyndal, tak jsem vytrhal i koberce, sehnal jsem si vlastně pěkný, nastrojil jsem nový celý interiér, sedačky z Rapida, třídamený kolíňák volant, vlastně zrcátka bez kydy, aby bylo trošku i ten exteriér pěknější a k tomu pasuje i ta zadní část, no, která poznala největší změn vlastně. No. Vzadu máš co? Jsme viděli nějakou děrovanou mřížku? Vzadu jsou vlastně výdechy v kapotě, taky v čele, aby ten motor vlastně se nehřál. Tam je LRový křídlo, vlastně zadek je celý tak nějak do LR, ale pro to LAčko to je taky hezký. No. A co ty kola? Kola, ty jsem rád, že mám. A pola vlastně, hliníkáče, které jsou vlastně dneska docela těžko senatelný, nebo když už jsou, tak jsou za hrozný prachy a nejsou to loukotě, ale jsou to furt dobový elektrony. No. A všechno, co na tom dělám, tak prostě, aby to bylo z té doby, no, aby to byl nějaký nesmyslný tuning. Teďka, abychom se vrátili k těm úpravám,
Mě by zajímaly hlavně ty úpravy motoru. Děláš si to všechno sám, nebo necháváš si to od někoho dělat? Vlastně jediné, co jsi nechával dělat, tak bylo brušení té hlavy. Jinak vlastně, co se týče těch sání, karburátorů a mechanických prací, si všechno dělám sám. Vlastně ještě dělám jakoby obrábeče kovů, což je vlastně pro mě velký plus. Že všelijaký podložky a vlastně frézování, to pro mě není problém a využívám toho, no. Takže všechno si vyrábíš sám? Zlatý český ručičky. No, dá se tak říct, no. Využívám vlastně jedině ty zinkovny a tohle, jinak víceméně všechno se dá udělat doma, když je člověk trošku šikovnej, no. Vidím na tom autě spoustu závodních komponentů, dá se to ještě v dnešní době vůbec sehnat? No, je spoustu výrobců jakoby replik, což docela stojí jaký nějaký prachy, ale já se snažím objíždět burzy, hlídat internet, občas se něco objeví. Je to teda hodně o náhodě a pak člověk prostě musí sednout do auta a jet pro tu věc, když jí fakt chce. No. Byla s kolama, aký byla náhoda, prostě, že se objevili a kluk pomalu ani nevěděl, co prodává. Já jsem byl šťastný, že jsem to konečně postavil na pořádný základ. No. Jo, dneska je to těžký asi sehnat něco pěkného za normální cenu. Mě těch lidí, co potom jde, jak je spousta, záleží, kdo je rychlejší a má větší štěstí. No a teďka vlastně, když už to máš v té úpravě do skupiny A, plánuješ s tím nějaký závody, nebo co s tím plánuješ do budoucna? Určitě bych chtěl zkusit nějaký amatérský soutěže, nebo nějaký závody pravidelnosti a určitě se objevit s tím na srazech, ať se s tím taky podělím s ostatníma lidma a probrat nějaký třeba úpravy s dalšíma lidma, kteří se věnují těm sportovnějším verzím škodovek. Takže si chceš vlastně tohle auto spíš užívat a jezdit jenom pro zábavu. Tak, mě prostě baví to dávat furt do lepšího stavu, furt dělat tam dost práce. A za pár let už to třeba bude tak, jak to chci mít já, no, ale to ještě toho bude dost. No a co ještě plánuješ jako na tom udělat, protože teď je fakt vidět, že je na tom uděláno spousta práce. Ne-li skoro všechna práce, kromě toho motoru, ale co na tom plánuješ teďka? Poslední nebo v nejbližší době? No, když jsme podvozek, ten je úplně 100% novej. Karoserie není špatná, ale čekají mi ještě přední blatníky, kapota jak je promačkaná, už takový prostě jenom ty vzhledové úpravy, aby to auto vypadalo fabrikově prostě. No. Takže detaily spíš. Tak, přesně tak. No. A ještě poslední otázka, jak to děláš na technický, když máš na autě takovýhle úpravy? Vlastně, jelikož ten auto nemá vlastně sportovní průkaz, takže nic není zanešeného v techničáku, takže před technickou tu musím vlastně přestavit na normální 120, no. Takže scházet zrcátka, křídlo, vejfuk, to zadní čelo to až tak nevadí, kola už mám obutý sériovýma pneumatikama, takže to už jak je v pohodě a ty úpravky na tom podvozku, to jenom ty technici ocení, že tam nepřijede nějaká schnilá plečka. No. Takže to vracíš do původního stavu na STK? Tak, abyste byly nějaké problémy, prostě přestavím to, pohraju si s tím víkend a udělám z toho vlastně zpátky originál škodovku. No. Já teďka možná trošku odbočím, ale zeptám se tě, ty jsi vlastně vyrůstal v té době, kdy tady ty auta končily. Jak se na to díváš teďka, když jsi si tady to auto pořídil a tenkrát se ty auta vyhazovaly? No ještě vezmu zpátky nějakých 10-15 let. Jsme takovýhle auta vlastně dostávali za flašku rumu a krosili jsme s ním po polích a byly to pro nás bezcenní vraky. No. A za tu dobu člověk, kdyby si to nastřádal a nechal si to doma, by měl teďka krásný veterány, no, který vlastně všechny skončili i na šroťáku. No. Teďka vlastně, jestli člověk uvědomí, v jakém stavu se ty auta vyhazovaly, že jo? Je to tak, no to bylo kolikrát lepším stavu, než je tohleto a pro ty lidi to bylo bezcenný a nechávali to prostě na tu ekolikvidačku a ta to všechno vymlátila, no. Těch hezkých zůstalo jenom pár. A když už máš to auto takhle v kupě, co nějaký srazy, plánuješ něco, no? Byl jsi někde už letos? Jo, určitě, už jsem byl vlastně s váma v Hnačově, to je pro nás taková meka, začátek sezóny, to je velký sraz a pak ještě Klatov,
Tam jsou vlastně Běšiny, takový rally sraz právě, tam to auto docela zapadá. Tady ve okolí je toho docela dost, takže furt je kam jezdit teda, když je čas a když někde člověk nelítá ve okolí, no. Taky nějaký velety po republice se s ním taky dají dát, no. Když ten výfuk je docela na další cestování náročný. A takže nasadíš sluchátka a jedeš? No, já se ho celkem užívám, ale přítelkyně to zrovna nemusí mít nějakou další dobu za sebou, no. Ta neocenuje ten zvuk teda? Ne, to ocení jenom ten správný nadšenec. Tak Láďo, my ti děkujeme, že jsi přijel k nám do Storoly ukázat nám tvoji Škodovku. Přejeme ti hodně šťastných kilometrů s ní. No, děkuji za pozvání a doufám, že se třeba někde setkáme na nějakém srazu do nějakých závodech a budeme si moc popovídat o těch úpravách a o autech všeobecně vlastně osobně a ne takhle jenom před kamerou. Tak jo, a kdyby vás něco zajímalo, napište nám dolů do komentářů, buď vám to zodpoví Láďa, nebo vám to zodpovíme my. A dejte nám vědět, jestli se vám video líbilo, zanechte like, zadejte odběr a čau. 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 Láďo, my ti děkujem. To tě už číst. To na 8, jdu práce. Děkuji za pozvání, já jsem to ukázal vám, lidem třeba. Promiň. No, ale díky. Vy jste nikdo nic neřekli.